programu Renata Dressler a písnička před ní brání. Jak můžeš jak dělá, já ne, nechte si ujít krásné představení v divadle pod Palmovskou Edith a Marlen, kde úžasně stvárně Renata Marlen Dietrich. Jen žádné hádky, vždyť ty jsi přece ten, kdo nechce vzít nic zpátky, tak začni, čas se krátí. Tvá už nemá sání, možná, že mi tě vrátí na počátní. Tak co ti brání, vím, že tak se nedočkáš, tak co ti brání, souhlas byt se tak máš. Tak co ti brání, soucit nebo svědomí, nebo chceš požehnání. Nemáš přece žádný strach, tak co ti brání, láska leží na pánu. Tak co ti brání, prachy nebo dětský pláč, je konec milování. Písnička je z vlastní tvorby Renaty Dressler. V těchto dnech vydává druhé svoje CDčko, které bude křtít 13. v pátek v hotelu Prezident. Já znám tě přece léta a ještě se mi smál, jak vládce světa, kdy půjdeš pravdu ven. Jen klid, jen žádné hádky, vždyť ty jsi přece ten, kdo nechce vzít nic zpátky, tak začni, čas se krátí, ta tvá už nemá stání, možná, že mi tě vrátí na počkání. Tak co ti brání, soucit nebo svědomí, nebo chceš požehnání. Tak co ti brání, nemáš přece žádný strach. Tak co ti brání, láska leží na bruch. Tak co ti brání, prachy nebo dětský pláč, nebo chceš požehnání. Yeah.
to řekové ještě nezažili. Vzpomínky na roky nebo na léta 99-2000 a já jsem přišel do kabaretu v září roku 99, tak to už je asi 7 let, jo? Je to v pořádku? Prosím? Toničku, já jsem strašně rád, že to od tebe tak sedne, ale ne, tak je to výborný. Je z toho úpad normálně knoflíček, to si nevymyslíte. No a já jsem za tu dobu, co jsem v kabaretu, tak jsem samozřejmě poznal spoustu lidí, poznal jsem spoustu fajn lidí a taky lidi, kteří nebyli moc fajn. A dalo mi to do života strašně moc a jsem rád, že jsem tady a jsem rád, že ještě po 10 letech... Já si taky poznám!
Já jsem to chtěl říct, že spalničky nemůžu nějak přeléčit. Samozřejmě bylo to zajímavé, bylo to skvělé a já jsem rád, kdybych poprosil mistra zvuka, kdyby dosvítil do sálu. Děkuji. Je tady samozřejmě člověk, kterýho bych hrozně rád přivítal, a to je Vaška maminka, tak já jsem strašně rád. A Vaška ségra, tamhle to je Vaška maminka, ta dáma v té černý bílý bluze, to je jeho sestra. A mohla byste jí chvilku za mnou? Pojďte. Baléru, ale já se chci jenom zeptat, byl Vašek komediant od jakživa? Pořád. A nějaký průsery dělal? Mrvér. A co třeba? Ježiš, no to bylo strašný, to nemůžu ani teď říkat. No počkejte, on dneska třeba, já si hrozně na něm vážím, že on nepoužívá vulgární výrazy. To jsem neříkal proto, abyste se smáli, ale že to je pravda, že je takovej svůj, pořád byl takovej. To k němu patří, no, on by byl jiný, prosím, že když by byl tam, jak byl ten film, tak hubenej, no to bylo strašný. Jo, to byl vlasatej hubenej, to nebylo dobrý. Pamatujete si na první sprostý slovo? No, sprostý ne, ale dej mě. Počkejte, já nemluvil o sexu, já jsem myslel jako, nebo jak jsem to myslela? To myslíš, ano, protože někdo něco jet okolo. Tomu taky zůstalo do dneška. Ale dneska spíš to není dejný, ale spíš, že rozdává rád. Já musím říct, že Vašek je úžasný v tom, aniž bych mu chtěl pochlebovat, že co má, o to se rozdělí, takže kolem něho kyneme za ty roky v kabaretu a je to úžasný. A tak já myslím, že zasní, prosím tě, pane zvukař,